Učitelé rožnovských základních škol se musí znovu ucházet o svá místa. Webové stránky Vsetína jsou nejlepší v kraji. Ve Valašském Meziříčí se vyhlašoval čtenář roku. Vítejte u posledních zpráv televize Beskyd v tomto týdnu. Hezký den. Konkurs na ředitele 4 základních škol se rozhodla vyhlásit Rada města Rožnova pod Radhoštěm. Umožnila jim to novela školského zákona. Současné ředitelky se tak budou muset o svá místa ucházet znovu. 1. ledna vstoupila v platnost novela školského zákona. Ta dává městům možnost vyhlásit výběrové řízení na místa těch ředitelů škol, kteří jsou ve své funkci déle než 6 let. To se právě u nás týká 4 základních škol, je to základní škola Podskalka, Vídečská, základní škola Zaumení a Koryčanské Paseky. U 5. května přichází tato možnost příští rok, protože pan ředitel Kokinopoulos je ve funkci teprve 5 let. Stávající ředitelky tak budou muset absolvovat konkurs a utkat se v něm s případnou konkurencí. Konečné slovo při výběru nového ředitele má Rada města. Nejvhodnější kandidáty navrhne komise. Konkurzní řízení má svoje dané pravidla. V konkurzní komisi jsou vždycky zástupce zřizovatele, zástupce školní inspekce, zástupce kraje, zástupce pedagogů z dané školy a zástupce školské rady. Zatímco stávající ředitele základních škol čekají konkurzy, v případě mateřských škol si město vystačí s pohovory. Chceme, aby si ředitelky mateřských škol nám stanovili tu svoji koncepci a vizi na to další období. Přesoutěžení ředitelských postů čeká možná i školy střední. V jejich případě je ale zřizovatelem Zlínský kraj a tak je rozhodnutí o tomto kroku v jeho kompetenci. Podrobnosti a podmínky výběrového řízení najdou případní zájemci na úřední desce a na webových stránkách města. Prezentace měst a obcí na internetu se stala běžným způsobem, jak informovat občany o dění v jejich městě. Zlínský kraj už po 14. v řadě vyhlásil soutěž Zlatý erb, která hodnotí úroveň jednotlivých internetových prezentací. Město Vsetín se letos stalo vítězem krajského kola. V soutěži internetových prezentací města a obcí Zlatý erb se vsetínský web už po třetí stal nejlépe hodnoceným ve Zlínském kraji. Do soutěže bylo v letošním roce přihlášeno 9 měst a 13 obcí. Víme, že při hodnocení je kladen velký důraz na kvalitu ve všech úrovních a hodnotí se jak informovanost samotná, tak potom kvalita úřední desky, navigace na webu a další věci. Návštěvnost vsetínských webových stránek v průběhu let stále roste. Návštěvnost se zvyšuje a za poslední rok vlastně máme nějakých 600 tisíc návštěv. Vsetínské stránky postupují do celostátního kola soutěže, které proběhne v Uherském Hradišti. Nás zajímalo, jaké novinky se na městském webu chystají do budoucna. Určitě se chceme ještě více zaměřit na zjednodušení struktury webu, té navigační lišty, která by chtěli bychom, aby byla jednodušší a tudíž pro návštěvníky srozumitelnější. A určitě nám k tomu dopomůže i analýza návštěvnosti webu, kterou zjistíme vlastně, co návštěvníky zajímá, které věci vyhledávají a co jim naopak třeba na stránkách chybí. Duben proběhne v Rožnově pod Radhoštěm ve znamení jarního úklidu. Ze silnic, chodníků a parkoviště potřeba odstranit 1 000 tun posypového materiálu. Řidiče a majitele motorových vozidel žádá radnice o spolupráci. Od pondělí 2. dubna až do konce měsíce proběhne v Rožnově každoroční jarní bloková očista. Bude uklizeno celkem 28 km chodníků, 70 km komunikací, tedy silnic a 55 000 metrů čtverečních parkovišť. Naším velkým přáním je, aby motoristé respektovali dopravní značky, které bude městská policie a odbor správy majetku rozmisťovat na jednotlivé úseky. Po zimě budou mít zametací stroje za úkol zbavit město více než 1 000 tun posypového materiálu. Očista probíhá od pondělí do pátku od 6 do 15 hodin a čas od 15 do 17 je pak vyhrazen na dokončovací úklidové práce. Výsledný efekt celé akce bude záviset na spolupráci všech, kteří parkují na veřejném prostranství. Přenosné dopravní značení bude na dotčených komunikacích umístěno 7 dnů před zahájením blokové očisty. Chceme požádat vlastníky motorových vozidel, aby respektovali to dopravní značení a ve dnech, kdy proběhne právě na té dané komunikaci očista, aby uvolnili ty prostory tak, aby ta očista mohla proběhnout bez problémů a v celém rozsahu tak, jak jí město plánuje. Harmonogram prací v jednotlivých částech města je už teď k dispozici na webových stránkách městského úřadu.
Svaz knihovníků a informačních pracovníků vyhlašuje každoročně anketu Čtenář roku. Do akce se zapojují knihovny z celé republiky v rámci kampaně Březen měsíc čtenářů. Ve Valašsko-Mezříčské knihovně udíleli čestný titul hned čtyřem nominovaným. Úterní podvečer v čítárně Mezříčské knihovny patřil nejvěrnějším čtenářům. Kritériem udělení titulu Čtenář roku 2011 byl tentokrát dosažený věk nominovaných kandidátů. Ve Valašském Mezříčí jsme nominovali čtyři nejstarší čtenáře a úplně nejstarší z nich je paní Hartmanová, které tento měsíc bylo 93 let a která pravidelně navštěvuje knihovnu, půjčuje si stále ještě knížky. Marie Hartmanová navštěvuje zdejší knihovnu již přes 50 let a jaké jsou její nejoblíbenější knížky? Stále historické. Poslední Přemyslovce, to je moje parketa. Chodím až tak za 3 týdny, protože si toho vezmu víc si toho vyberu a syn mě to přiveze autem, já bych to v té težce těžko nosila, je to těžké. Ale jinak čtení, to je moje. Já říkám rodina, čtení zahrádka, zahrádka, čtení rodina. Věcné ceny převzali i další věrní čtenáři Libora Vilutová, Olga Petřeková a Jaromír Ondroušek, který je pravidelným návštěvníkem zdejší čítárny a domů si odnáší nejraději napínavé čtení. Teď poslední dobu většinou jenom detektivky. Vždycky jsem si přečetl tady noviny a podobné, ty všelijaké časopisy. Ani tentokrát neodcházeli ocenění čtenáři s prázdnou. Městský úřad nás vybavil dárky, které jsou poměrně hodnotné, dostanou krásnou knížku Okres Vsetín od knihovny Kytičku. Všichni nominovaní převzali dárky z rukou populárního reportéra a mezříčského rodáka Marka Volnera. Ten knihy miluje celý život. Pro mě byly vždycky knihy zajímavá jako cesta do hlubin vlastní duše. Já čtu knihu pro poznání sama sebe a v tom ta kniha pro mě dělala hrozně moc, protože mě pomohla najít sama sebe. Závěr slavnostního večera patřil Marku Volnerovi, který besedoval se čtenáři o své lásce ke knihám i náročné práce novináře. To, že stěhování nemusí být nic příjemného, si dokáže představit snad každý z nás. Oč těžší to ovšem může být, když se jedná o historický nábytek, tak právě to si prakticky vyzkoušeli na Vsetínském zámku. Z depozitáře se totiž stěhoval 6-metrový kus originálního nábytku z Jurkovičovy pozůstalosti. Akce Kulový blesk, možná právě takto by se dalo nazvat stěhování unikátní Jurkovičovy registratury, která byla dlouhá léta uschována v depozitáři Vsetínského muzea a dala při přesunu zabrat hned několika pracovníkům. Ona celá ta registratura se jde rozložit, ale bohužel ta jedna část je dlouhá 6 metrů, nejde rozložit a nedostali bychom se s ní po chodbách, takže jsme to museli dělat dost složitým způsobem, vytahovali přes okna, znovu přes balkony dávat tedy do této místnosti. Historický kus nábytku pochází z konce 19. století a byl postaven pro budovu občanské záložny ve Vsetíně, kterou Dušan Jurkovič spolu navrhoval. Ty reliefy, ty ornamenty, to pochází od něho, on se hodně inspiroval, jak je to na tom vidět, lidovými motivy, které byly používány na stavbách. Vsetínské muzeum má od Dušana Jurkoviče hned několik kusů nábytku a doplňků interiéru. Moderní muzea se snaží, aby krásné věci ukazovaly té stávající generaci, ne až těm budoucím, takže my se snažíme ty vzácné kousky ukazovat a představovat. Čili máme to v plánu ukazovat další věci, hledat pro ně místo, hledat pro ně toho návštěvníka, který ocení, a myslím, že tuto Jurkovičovu registratoru, kterou vlastně 30 let nikdo pořádně neviděl, práž v posledním depozitáře spoustu lidí ocení. Registratura bude součástí výstavy bankovek, která je umístěna v prvním zámeckém patře. Jezdecký klub TJ Slovan Frenštát pod Radhoštěm byl pořadatelem jubilejního 30. ročníku poháru žen. Fanoušci parkouru mohli vidět výzdárně na nivách téměř 120 startů ve 4 kategoriích. Soutěž začala závody dětí a juniorů, pokračovala skoky na stupni Z, po kterých následovalo štafetové skákání na výšce 110 cm a vyvrcholila tímto hlavním závodem. V jeho úvodu se představily jezdkyně, které nefigurovaly na předních místech výsledkové listiny. Barešová z Hradce nad Moravicí na 7-letém Valachovi Voyager 2 skončila na 12. místě a Míčková na Aramisovi 14. Vítězkou se stala Švihorová ze stáje Jístebník před Martinkovou z Ropic a domácí Poláškovou. Úspěch pořádajícího French
českého Slovanu potvrdili v silné konkurenci 32 závodnic, pátá Špačková a sedmá Kravčenková. Jezdcům Frenštátu se dařilo i v ostatních disciplínách. Zátopková byla druhá v nejmladší kategorii žáků a juniorů, Kopiš vyhrál parkour na stupni Z a Škůta obsadil druhou příčku ve štafetovém skákání. Jezdecká sezóna ve Frenštátu se opět rozbíhá a pokračuje v sobotu 31. března kvalifikačním závodem českého poháru ve voltíži. Tak to byla poslední reportáž, kterou jsme vám tento týden přinesli. Meteorologové předpovídají krásné počasí, užijte si hezký víkend a v pondělí se s vámi na viděnou těší Ladislav Kocůrek.